Víš, že ono samička, že ji nejdřív zbije a pak ji utíchá, že oni to takhle mají. No, myslím, to je mohy. Mohy. Pěkně to napíšeš. Sex, lapá, chameleon, lapá, ale tak určitě by jsou jako první sex. To je hodně dobrý. Myslím, že jsem na všechno. A jedu si pomalovánky. Mě to vlastně